si nevydechnout. To je intenzivnější. Tak se tam střídat, jo? Vše právě, jo. Já bych koupil tam furt zvučil s tom sirenou. Michali, Matěj mi to říkal, že tam je poslouchal, jak se tady napiju. Dneska se na hřiště nerozumí. Co? Thank you.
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 Nepotřebujeme buď, jak mu věříme. Ramnica! Ramnica!
Yeah.
levice, no. Thank you.
Come on.